Zdravím vás, milí diváci. Dnes máme tu čest tady ve studiu přivítat Martina Pávka. Určitě už ho z vašich obrazovek znáte. Dnes jsi u nás po třetí, je to tak? Po třetí asi. Ty jsi badatel, průvodce a... Cestovatel. Cestovatel. Naposledy, když jsi se loučil tady ve studiu, tak jsi byl před odjezdem na expedici do Peru, je to tak? Je to tak. Co jsi tam nového vybádal? No, vybádal. Vždycky moje návštěva se skládá z mnoha částí, jako ta návštěva. Takže já jsem dělal teda expedici pro lidi a potom jsem jel na další místa zkrátka podívat se, co by se dalo nově navštívit, co by šlo do té skládanky toho, té ztracené minulosti, ztracených civilizací novýho jako přinést. Takže vydal jsem se na nový místa, byl jsem jak v Ekvádoru, v Peru, tak v Bolívii, ono to šlo různě po sobě. Úplně naposledy jsem byl teda v Bolívii a v Peru taky na nových místech. Takže vždycky jako vydám se na místa, které jsou především ze starých megalitických kultur. Byl jsem ve Vysokých Andách především, teď byl jsem i v džungli teda. Já vždycky ty návštěvy rozdělím, řekněme, na takovou indiánskou část, jezdím za Indiány. Teď jsem zrovna se byl tak jako podívat, prozkoumat trošku, řekněme, oblasti, kde se ještě nachází jako divocí indiáni, protože jeden ze záměrů teda je se podívat i na ty hraniční oblasti, kde jsou ještě bez kontaktu indiáni. No a ono je to potom už i propojený, protože i samotní indiáni mají na svém území třeba posvátné petroglyfy, někdy i megality, které mě zajímají, takže to vemu jako při jednom, jak se říká. No. Byl tam nějaký objev nebo nějaká věc, kterou bys si chtěl vypíchnout? Objev, no. Já vždycky si udělám takovej malej jako průzkum, řekněme informační, že ty informace některé jsou známy. Takže jezdím na místa, které třeba znají jenom místní obyvatelé, tak já si seženu informace buď na místě nebo poblíž a jedu se podívat. Takže teď to byly i nový megality. Mm-hmm. Například jezero Titicaca, to pořádský tam mnoho a mnoho věcí ještě k, řekněme, nejenom objevení, ale k pochopení, hlavně k zařazení na to správné místo. To znamená, teď třeba na bolivijské straně jezera Titicaca byly krásné veliké bloky megality v takovém jako lomu, který vůbec nejsou naštěvovaný, byly jako zarostlý. Takže to je jedna z věcí, kterým se třeba věnuju. Například v tomhleto místě vůbec nejsou žádné stavby, takže jasný, že se musel transportovat někam dál do dalších jako ruin nebo měst, jo, do staveb, které jsou vzdáleny i desítky kilometrů. Takže to je třeba jako jenom příklad takového, kam se vydám. K čemu jsou, teď se asi zeptám trošku hloupě, ale k čemu vlastně slouží megality, když se na to podíváme ze všech stran? Megality jsou součástí starých měst, megalitických. To, co není až tak důležitý, je ten materiál samotný, že jo? Ten není až tak úplně důležitý. Já se snažím přiblížit ztracenou historii lidstva právě i díky těmto stavbám. Jo? Protože když se dostaneme na místa, kde jsou, řekněme, ruiny nebo chrámy nebo části tyhle ty megalitické, tak jsme za prvý v místě, který je důležitý svojí energii, je to energetický centrum, protože ty staré kultury stavily pouze na důležitých centrech, ty svoje chrámy. Za další tam můžeme nějak nasát i toho ducha té historie, co se tam mohlo dít. Za další jsou tam samotné megality, které jsou dle mého názoru důležitý tím, nejenom tím, že nesou tu energii, ale taky tím, co jsou, jo. Protože my tam uvidíme, že to stavila společnost mnohonásobně vyspělejší, než jsme my. Jo. A teď přichází potom otázka, kdo to byl. Nebyli jsme to my, naši předkové, byly to třeba mimozemské civilizace, kdo to byl. Jo. A to už je ten duch, který je právě dle mýho názoru důležitý, kdy teda se snažím jednak získat informace od místních lidí, sám se nějak napojit na ty místa, a jakoby to zařadit do toho příběhu. Protože to důležitý je ten příběh, ne ta samotná stavba. Mm-hmm. Jo, takže ten příběh je vlastně o tom, že byli jsme velkolepými národy, naši předkové, a neseme tohleto dědictví, ten potenciál v sobě. To znamená, ta zpráva je vlastně, jako pojďme se zpátky vrátit do toho starého potenciálu, co jsme měli. Mm-hmm. Jo, to znamená, stavby můžou lidi oslovit tím tou energií samotnou, to je jasný, protože oni jsou postavený
na důležitých centrech a ty jsou propojeny liniema energetickýma. Teď do nějaký míry je to poškozený, do nějaký ne, ale často ty chrámy jsou funkční. To znamená, ten kámen sám o sobě nebo ten materiál té stavby je vždycky jako napojený na další energetické linie a sám vibruje skutečně velice silně. To znamená, můžeme to využít pro osobní rozvoj a především pochopení toho rozkodování té dávné minulosti. To znamená, to je ta zpráva těch míst. V minulém díle jste se s Alžbětou bavili o tom, co zapříčinilo, že lidstvo upadlo, jestli se správně Určitě, pamatuju. Bavili jsme se vlastně o plně zaniklý, ztracený historii lidstva. Je tam hodně fenoménů. Samozřejmě lidstvo, jak to vidíme dneska, bylo i tehdy v úpadku. Takže lidstvo si vždycky způsobí víceméně samo všechno. A jak to můžeme všechno napravit? Jak to můžeme, vlastně když to obrátíme, tak je to cesta k tomu, aby jsme zase začali skvétat, aby to byl zase ten zlatý věk, jak o něm všichni hovoří. Já bych to viděl tak, že stát se tím, kým jsme kdysi byli. Mm-hmm. Jo. Máme tady nějaké pozůstatky, to jsou jenom indicie. Mm-hmm. Máme tady docela hodně informací starý moudrosti vědění, řekněme potenciál starých těch národů, který můžeme zpátky nasát, naučit se. Ale především se musíme probudit. Teď nemyslím jako ezoterické probuzení, který známe jako 30 let tady. Ale já myslím skutečně jako pochopit, co je to lidstvo, co je jeho úkol. Jo, když si představíš třeba, jako člověk se narodí, jo, něco ho naučí, nebudem to soudit, jaký to je, někam to dojde. Tak potom vlastně jako zjistíš, jako, co žije člověk za život. On vlastně o sobě neví vůbec nic. Mm-hmm. To znamená, my tady máme takovou věc, což je zakódovaný v naší genetice, což je ta informace těch starých jako předků, že, těch dávných civilizací. Mm-hmm. A víceméně naše chování, náš způsob života je nějak daný tou přípravou, že, před životem, nebo dejme tomu tou inkarnací, nějaký ty důležitý cíle. Ale další je řízený právě i tou genetikou nebo tou informací v těch vláknech. To znamená, my jsme pořád napojení na tyhle ty staré předky, jo, geneticky. No a co teď můžeme udělat? Máme prostorné místo, kde je fajn energie, která mění stav vědomí na lepší napojení. Máme tam tu informaci a můžeme nějak čerpat zpátky alespoň nějaký kód do sebe. To znamená probudit ty prastaré oči, to, čím je jakoby lidstvo, to kolektivní. Jo. A dle mýho názoru, jak jsem mohl poznat v Andách, třeba andská kosmovize nebo učení, duchovní učení And těch starých mistrů, je plná tohodle. Jo. A do Evropy se to dostane pouze skrze jako šamanistické kruhy, že jo, skrze šamanismus. Ale jde o to, že vlastně v kolektivním vědomí to vůbec není. Ty, kdo napsali knihy o historii, tak ty to napsali z nějakých vlastních závěrů, které vůbec nepocházely třeba z těch původních zdrojů. Mm-hmm. Jo. Takže dejme tomu, když bych měl trošku přiblížit, jak to jako bylo v 20. 30. letech. Jo. To byli průkopníci, třeba jako byl plukovník Fawcett a další spoustu jiných badatelů, kteří šli jako do jádra věci a vyloženě dávali dohromady i ty legendy od těch lidí, ty informace. Mm-hmm. Jo. Oni už dávno pátrali po zaniklých civilizacích třeba v Amazonii. Jo, o tom se dneska nic neví. Tam byly velký impéria, obrovský. Takže to byl ten směr, kudy to šlo. Že? Dneska v těch našich dobách je to úplně jinak. Studuje se z knížek a není z toho nic. To znamená, je to zkrátka takovej fenomén, kdy člověk by se měl napojit na ty staré informační linie, dejme tomu, a vlastně probudit v sobě celou tu generační linii až aspoň do těch posledních katastrof, jo, kdy byly. Takže a myslíš to teda tak, že my jako Češi, jako Slované, bychom měli se napojit na slovanské předky? Určitě. A nebo, jo. A když teda o nich zatím nevíme, nebo on nám byl no, jako odebrány? Jasně. V Čechách tak bylo jako dost prošlapáno, ale našla jsem spojení i do Jižní Ameriky. Jo? Teď si představte, že řekněme tomu Češi a střední Evropa se zajímá snad nejvíc celé Evropy o indiány, šamanismus a tak dále. Není to jenom díky teď, že tam můžeme cestovat na různé rituály. Je to díky tomu, že byli předtím už naši průkopníci, první cestovatelé, že jo, můžeme jmenovat některý i naši český, jako byli.
v 30. letech, 40. že jo, byl tam Fridge, Vráz, byli tam potom pánové HZ. Takže ty už jakoby do nás vplétali nějaký takový kód. Pozor, tam je něco zajímavého. Jo. No a teď další věc, ty Slované. Teď může se zdát, jak se vrátit vlastnímu slovanství. Poznal jsem hodně mezi lidma, kteří se zajímají o indiány, o šamanismus, že to je v podstatě to, co chtějí, protože to je podobný tomu slovanskému národu. Že? Mm-hmm. My vlastně teď nasáváme, ať už z východu nebo z Jižní Ameriky, ze Střední Ameriky, taky severní, všechny tyhle ty moudrosti, které nám jsou blízký. Oni, kdyby nám blízký nebyli, tak nás to zkrátka moc nezajímá. Mm-hmm. To znamená, my to slovanství můžeme nějak skrze tohle probudit. Mm-hmm. Jenže já jsem přišel ještě na jiné věci. To spojení s Jižní Amerikou šlo mnohem dál a dál. Ono totiž kdysi dávno svět byl globální. Jo? Když ještě byly Atlantické ostrovy a v Pacifiku byly na kontinenty, bylo to všechno jinak, tak právě bylo spojení mezi tehdejší Jižní Amerikou, Evropou a dalšími národy. Ono to bylo hodně propojené. Mm-hmm. No a pak přišly ty kataklizmata, které jsme teda zmiňovali, a ty tomu udělali průtrž. Nebo spíš to jako usekli úplně. A teď teda, když vezmeme ty kataklizmata, jo, co to dělá? Dejme tomu, že lidstvo nějakou vlastní vinou, ať už technologie, války nebo duchovní úpadek, něco způsobí. To je jedna věc, to je jeden fenomén, který se děl jako udál pořád a pořád dřív. Poslední, co můžeme nějak zaznamenat, bylo několik tisíc let zpátky, 6 tisíc let, 12 tisíc let. Že jo? Všichni hovoří o Atlantidě jako 12,5 tisíce let zpátky. Jo? To je fajn, to je pravda, tam byl takový hlavní reset toho. Jenže problém byl, že znova ta civilizace byla dobytá ještě před kolem asi tak 6 tisíc let zpátky. Mm-hmm. Jo, to se dochovalo v Jižní Americe hodně. Tam jsou civilizace, které vyloženě podle radiokarbonové metody se zjistilo, že byly úplně zaplavené, zemětřesením zničený před zhruba 6 tisíci let. No a teď jsem hledal teda, co to všechno mohlo způsobit. Před těma 12,5 tisíci let to byl velký problém, protože při takovéhle veliké jakoby změně planetární dochází k jedné důležité věci, a to je úplnému zapomnění toho lidstva. Jedna věc je, když se představíme, že teda spoustu lidí zahynulo, někam se migrovalo, kde vůbec bylo trochu bezpečno, kontinenty se potápily, moře zaplavovalo, teď máte poruchy atmosférické v celé té energii, v tom pásu elektromagnetickým země, veliký poruchy, až se převrátily póly. Jo. Jenže tohle je důležitý fenomén, který se ukázal být ještě klíčovější než jenom v rámci, dejme tomu, nějakého zániku civilizace. Existují informace, které hovoří o tom, že při převrácení tohle těch fenoménů elektromagnetických v podstatě dochází k vymazání paměti, ty genetické lidstva. Mm-hmm. Jo, což by byl vlastně klíč k tomu, proč vlastně nikdo vůbec si nějak nedokáže, ne nikdo, jsou lidi, ale proč globálně lidi si jako nespomínají na něco pradávného, třeba na ty atlantické věky. Mm-hmm. Protože prostě došlo k jakýmusi resetu i v té naší soustavě genetické, kdy se udělala tlustá čára, a jenom někteří, kteří zkrátka na tom pracovali nebo přišli s jinou genetikou, tak si pamatují ty léta, že tam jsme byli jako lidstvo, které se dotýkalo hvězd. Jo. A to je teda fenomén jeden, jo, že by přišel úplná nevědomost. Pak to šlo dolů podle těch informací, které můžeme najít všude možně ve světě, tak bylo několik zkvětajících ještě a znovu postavených center. Po téhleté katastrofě to musel být stejně určitě Egypt, Řecko, že jo, Indie, Tibet a tyhle ty kolébky moudrosti Střední Amerika, Jižní Amerika určitě byly, ale vlastně lidstvo šlo zpátky do úplně zvířecího módu, jo, to, ty davy nebo ty přeživší. To znamená, tenhle ten fenomén musíme chápat jako skoro úplné zapomnění. To je jedna věc. A teď, abychom se vrátili k těm Slovanům, je to zkrátka otázka teď pro nás velmi důležitá. Já si myslím, že když se probudí to skutečné slovanství, ono to nebude jenom slovanství a tancování kolem ohně. Ono, co je vlastně to skutečné slovanství pro tebe? Co to značí? Dle mýho názoru, to, co teď se snažíme obnovit, nějaký zvyky, pohanský zvyky, je jako fajn. Ale ta síla
je o 90% větší toho původního. To znamená, já bych to viděl jako probuzení původních polobohů z Bohemie. Jo, tohle. To znamená, my když půjdeme zpátky, a vím, že je spoustu skvělých lidí, kteří se zabývají tou historií, vyhledávají to v knihách, jak nějaký křesťanský tažení, že jo, na ty Slovany a tak dále, tak se jako dopátráme nějakých předků. Jenže existují informace, že tyhle ty, dejme tomu, když ho budeme nazývat Slované nebo praslované, už tady byli někteří za atlantických dob, jo, mnoho tisíc let zpátky. To znamená, je velmi pravděpodobný, že ta střední Evropa, nebo možná i okolní, že jo, to se neví přesně, byla skutečně jakoby mocnou zemí, kde třeba nebylo moc lidí, ale ty bytosti původní bychom dneska nazvali spíš polobožský. Jo. Tam bych to viděl to směrovat, než jenom jako do nějakých staročechů. Jo. Spíš do tohohle úplně. A teď to spojení, že jo, proč Jižní Amerika? Já mám rád navázání na slovanský prvky, určitě, jo. A tyhle ty léta si myslím, že to je naprosto klíčový teď to udělat. Jo. Důležitý je, že to musíme najít v sobě. Jo. Opravdu každý, co kdo umí intuitivně. Teď každý, co kdo někde získá z nějakých vizí, zkusit to realizovat, oskoušet. To všechno nám chodí, protože to je v nás zakódované. Ono jenom v těch pramenech se to bohužel jako najít nedá. Ale co by mohlo být důležitým právě prvkem, je to, že staří Slované nebo ty bílí obyvatelé nebo ten západní svět, zkrátka, abych to, chci to vyhrazovat jenom bílý a jinak barevný, ale tenhle ten svět starý, staroevropský, měl napojení dokonce na Jižní Ameriku. Protože v Jižní Americe našli se tam bílý mumie, to je prokázaný fakt, a jsou prokazatelně předkolumbovský ty mumie, jo, jsou mnohem starší. Lidi, kteří měli zrzavý vlasy. Na Amazonce se, nebo existují legendy, že na Amazonce se plavili zrzavý bytosti, takový jako bojovníci na lodích, kterým se říkalo ostrogoti. Jo, to znamená, to napojení tam je a ten Christopher Colon nebyl zdaleka jako první, kdo tam jako doplul po těch všech kataklizmatech, ale byla to oficiální plavba, že jo, tak se to zná. Před ním tam už jako dopluli jiný, hlavně čínští mořeplavci, potom určitě nějaký vikingský větve. No a tudíž máme to napojení tam, jo. Nejenom teda v té minulosti relativně nedávné, ale i předtím. Protože já jsem třeba se zabýval léta těma ztracenýma městama v Jižní Americe. Jo, některý jsou známí, některý jsou ještě neznámí. Ale všichni mají jeden společný jmenovatel. Že je zakládali bílí lidé. Jo. A na to vlastně dneska už člověk nenarazí skoro nikde, vůbec ne v našich pramenech. Ale v těch pramenech v Jižní Americe ještě jo. Jo, například, když zmíním kulturu Tiwanaku, to je v Bolívii, na hranici Peru-Bolívie, u jezera Titicaca, tam jsou ruiny nejvýznamnějšího, že jo, stupně jako co do megalitu a co do stáří, to jde tisíce let zpátky. Ale existují tam taky legendy toho lidu Aymara a některý z těch legend říkají, že právě předtím, než přišli Inkové, tak tam byly ještě takzvané preinské kultury. Jo? Byly tam třeba nějaký Chancas a další tyhle ty různé kmeny, jo? Indiánský. Jenže jedni z nich bojovali s národem bílých lidí, kteří sídlili právě na Titicaca. Jo? A není to tak strašně dávno, je to před Inkama, takže někde 2000 let a víc zpátky. Jo? A tyhle ty bílí obyvatelé padli všichni v boji právě s těmahle nájezdníma kmenama Jižní Ameriky. Takže nacházíme spojení další a další a pak jsou zprávy z džungle, z Amazonie taky o bílých indiánech. Jo, to taky existuje. Jo, je to velice zřídka, ale jsou. A hlavně tyhle ty zprávy jsou zaznamenané ještě od jednak jezuitů z 16. století a jednak potom od dalších badatelů 20. 30. let našeho století. Nebo teda 19. Jo. A to znamená teda, že ta naše kultura, řekněme středoevropská, nebo i ty připojení, co k ní patří, měla veliký napojení na Jižní Ameriku i na celý svět. Jo. Takže probudit slovanství nemusíme nutně jenom tady, když by byl moc rád, kdyby to šlo tady,
z těch našich zdrojů, ale můžeme to probudit právě díky těm kódům těch ostatních zemí. Mm-hmm. Takže tady je to spojení právě. No. A když se probudí to naše, teda ty naše kořeny, tak to bude potom síla, jo? Protože to potom ty lidi vezmou tu svoji skutečnou energii mm-hmm. do rukou. Protože to, co je jako důležitý, to naše jako deviza, co máme, je tvořit realitu. Mm-hmm. Jo? Když se podíváš třeba, jak vypadá všude svět, kolik máme podnětů všude, pořád jenom zábava, takový nesmysly, co tě odvádějí. Jo? A je to potom na úkor toho, že netvoříme vlastní realitu. Mm-hmm. Jo? A teď, když to prolneme, zaměřit se, tvořit vlastní realitu. Teď to prolneme s inspirací, řekněme, v Jižní Americe, stavby, meditační obřady, rituály, šamanský, já nevím, cokoliv. Jo? A dá se to dohromady, tak se začne nějak probouzet i ten náš duch. To je super. No, je to jenom začátek toho všeho. Jo? Mm-hmm. Třeba určitě, jak jsi zmínila to slovanství, tak co znám mnoho lidí, kteří se zajímali hodně o šamanismus v Jižní Ameriku, tak stejně to táhne zpátky do toho slovanství. Mm-hmm. Jo? Já třeba, když jsem v Jižní Americe, tak teď jsem zrovna byl na mnoho chrámech a zkoušel jsem je tak jako hlavně změřit, co kde tak je, tam posvátná geometrie a další věci. A tam mám milion nápadů, jak to třeba udělat u nás. A když přijedu k nám do toho pole, tak mě to táhne nějak jinak do toho praslovanského nebo do toho keltského staro. Jo? Takže ono záleží v člověk, v jakým je informačním poli, tam ho to stejně táhne. Takže to pole to máme. Mm-hmm. Jo, tady je velmi silný pole, si odvážím říct. No, je to silný pole, ale je třeba ho ještě posílit. Mm-hmm. Jo, je to dost rozbitý, protože máme tady civilizační vliv, zástavby, které narušily přirozené linie. Mm-hmm. Jo, takže je třeba to trochu posílit nebo vrátit do původního stavu. Jo, a to je jeden z těch klíčů taky, mm-hmm. abychom se dostali k té naší linii. Jak bychom to tady mohli energeticky vylepšit? Nebo zmínil jsi, že jsme tady zastaveni? Máme jako podpořit, posílit krajinu? Nebo no jasně, je, tak jedna z věcí jsou určitě ty místa, které dřív byly nějak posvátný, aktivní, znovu aktivizovat. Ono je asi důležitý to, že když máme například někde stavbu, ať už ty menhiry, nebo kameny, nebo mm-hmm. nějakou linii, tak vlastně tam vkládá tu naši energii, že jo? To je důležitý, ono to jen tak samo o sobě nebude třeba dost silný. Mm-hmm. Z mýho jenom hlediska, já mám prostě omezený jenom vhled do toho mýho amerického, čím se zabývám. Tady u nás bych určitě byl pro obnovení té mřížky původní, obnovení těch právě linií, jo, jak jsme o tom hovořili vlastně i vzadu, jsou určitý návody a chrámy, čím mm-hmm. by se dalo tady prospět. Já jsem se dostal na té cestě různě se vlnící, zkrátka v Jižní Americe, k věcem, které jsou, řekněme, takové věci pro jako vyzáření té energie nebo mm-hmm. něco takového. Zkrátka je to inspirace z těch chrámů, které fungují tam. Jo? A to jsme měli zaručeně i tady, protože to je zachovalý ve staré symbolice. Mm-hmm. To znamená, z mýho hlediska já bych udělal nějaký posílení těmhle zářičema třeba. Mm-hmm. Jo, někdo jiný má zase jiný, chtělo by to nějak propojit, zkrátka všechno. Mm-hmm. No a pak jsme teda ještě zmiňovali tu důležitou věc, co se týká těch lesů, že jo, a stromů, protože stromy jsou důležitý zářiče. Třeba v Amazonii, tam jsou obrovský lupuny, které mají až 70 metrů výšky. Mm-hmm. Jo? A to jsou antény jako blázen. To znamená, tohleto jsou právě důležitý jako vlastně generátory záporných jontů, že jo, prány, všeho tohoto zemské energie. Kosmickou to propojuje. A i pro Indiány a pro ty národy jsou důležitý tyhle ty zářiče, že jsou to posvátné stromy. A tady u nás je potřebujeme taky. Jo, teď jsme viděli, že teda že hoří Amazonie, Sibiř a takovýhle. A to jsou zrovna tohle ty dvě části, dva nejdůležitější generátory na planetě. To je divný, že hoří zrovna naše dva největší generátory ve stejnou dobu. No, ve stejnou dobu. Zajímalo by mě, co zatím zase bude, nebo jestli tam není něco důležitého třeba v té Amazonii, nějaký místa nebo prastarý vůbec památky, kdo ví. Jo, ono se to moc nelokalizuje, jenom že odkud jde kouř. A nevím, já jsem tohle nestudoval, jo, jako, ale
vždycky je důležitý tohleto obnovit. Že? Ať už je to sázení stromů, tyhle ty projekty. To právě, jak jsem se dostal na cestě po Ekvádoru, tak tam byl zajímavý projekt, že Indian sám, který byl takovým jednak náčelníkem, ale jednak měli politický vliv, tak začal sázet stromy. Jo, třeba by to bylo i pro diváky nějakou inspirací, protože když to dělají tam v Jižní Americe už i Indiáni, tak my bychom sakra měli začít. Jo. Ale tam to mě velice potěšilo, protože Indiáni přesto, jakou mají moudrost, tak ne vždy ji užívají. Často jsou laxní k tomu, protože neví, co mají. Pasivní. Mm-hmm. Jo. A tady mě zaujalo to, že Indián začal podporovat vlastní kulturu, obnovovat ty zvyky, tradice, šamanismus. Jenže tím, že žili už v oblasti, kde bylo vykáceno pro různé pole a taky zástavby, tak najednou zjistili, že nežijou v džungli. Jo? Že džungle sice je, ale je dál. Mm-hmm. Takže začal projekt obnovy. Jo? Mm-hmm. Dělají sazenice, ty buď dávají nebo prodávají. Mm-hmm. A když jsem tam byl před rokem a něco, tak měli za ten rok vysazeno přes 1 000 000 sazenic. Jo, a bylo jich na to několik desítek lidí. Mm-hmm. Jo, takže tohle to jsou projekty, které mají opravdu smysl. Jo, a nejsou to stromy na nějaké vydělávání, jo, abych to uvedl na pravou míru. Není to, aby to vyrostlo a pořízlo se to. Mm-hmm. Jo, je to zkrátka, aby to dávalo kyslík a pro přírodu a pro to pole. No ale tím se obnovuje zpátky to pole, jo, protože stromy vyzařují to pole. No, takže inspirace opět jde i z Jižní Ameriky, ale myslím si, že především teda lidi z naší kultury pomáhají tam s projektama, že jo? A tohle to byla výjimka. Jo? To bylo. Takže to je jedna z inspirací. Tak budeme se inspirovat. No, doufejme. Kolikrát už jsi vlastně byl v Peru? Kolikrát jsi tam zavítal? Já nevím, asi 15krát, 16krát, nevím to přesně. Vnímáš nějaké změny, jestli naše civilizace je jako nějak ovlivňuje, nebo jestli tam už dělají nějaké jako přísnější opatření vůči nám? No, vnímám změny díky tomu, že tam vyrostl turismus. Jo? Protože takový jako neblahý efekt je ten turismus, když přijede, tak místní kultura jako deklinuje. Někde se s tím zachraňuje, protože chceme tu jejich kulturu a někde zase deklinuje, to je různý. Takže řekl bych, že ta země sama o sobě se jako civilizuje víc a víc. Nejvíce je to teda v džungli. Já jsem tam byl poprvé v roce 2012 a ještě jsem zažil takový jako poslední éry toho starého Peru. Jo, takového toho staršího, méně civilizovaného, ještě jako relativně nebezpečného. A teď se to jako vylepšuje. Ale to, co mám rád, to trošku upadá. Jo? To znamená, ty kultury jsou méně jako původní, jo? Ale zatím je to dobrý. Zatím jako musím říct, že Jižní Amerika se drží. Jo? A tady zase máme to vyvážení. Jo? Ta Jižní Amerika má obrovskou ochranu, jo? Protože měla léta, že jo, narkotrafik, terorismu, nějakých občanských nepokojů a tak dále, různých krutovlád, ale to všechno vlastně ochránilo ty místní kultury. Dokonce i prales. Jo? Protože když tam přijde úplně takový ten globalistický vliv, tak to je úplný mor. Jo? Mm-hmm. Přijde globalismus, to je konec. Mm-hmm. Ale ta místní vláda tím, že udržuje takový jistou formu bordelu v tom zemi, v té zemi, tak to je právě ta svoboda. Mm-hmm. A i ty kultury díky tomu přežívají. Takže já jsem pro, aby tam zůstal ještě trochu nepořádek. A kdy plánuješ další expedici? No, další cesta bude brzo, bude už na konci října. Jednak budu dělat teda expedici, jednak bych se podíval zase na další místa. Ono je toho pořád hodně, jo? Totiž ty místa, které jsou zajímavé, jsou velice nedostupné. Jo, třeba pořád jezdím po těch nových jako megalitech, jenže samozřejmě to nejhezčí a nejdůležitější je někde v džungli ještě ukryto a není vždy možný se tam dostat. Jo? Někdy ty místa jsou naprosto nedostupné. Jo, jakože fyzicky nedostupný ani po 4. Ale pořád, co tam je, nebo snažím se být v určitém proudu. Jo, já přijedu prostě do Jižní Ameriky a snažím se napojit na ten proud toho dávného vědění, jo, toho té moudrosti. Najednou, jako kdyby vypnete to, co se děje kolem vás, ten turismus, a jít za tím svým, jo, jít po té linii, té staré. A teď teda ta cesta se mi nějak jako otevírala a chodili pořád jakoby nový informace. Především z té andské kosmovize, jo, neboli z těch starých věd. Protože
To, co mají dneska národy, jako šamanismus a různé druhy kosmovizí, to je právě to staré učení, to vědění těch prastarých kultur, od nich, od kterých to jako přebrali. Jo. To znamená, tohle to je to prvotní, co mě zajímá. Jo, samozřejmě rád se vždycky dostanu dál a dál, mám ty další jako záměry. Třeba před časem jsem byl na velice významné stavbě v Ekvádoru, hluboko v džungli, je taková pyramidální stavba, o který se moc neví, pár badatelů tam bylo už jako. Ale je významná tím, že potvrzuje a rozšiřuje vlastně tu prastarou kulturu megalitickou, nejenom, že byla v Peru, že ta byla na území Ekvádoru, Bolívie, Brazílie, všech těchhletěch. Protože to osidlování tam bylo už dřív, že? To už je tam tisíce let. Jednak z Pacifiku, jednak z Atlantiku. A ty pradávné, tyhle ty osídlení jdou až desítky tisíc let a dneska se třeba něco najde občas, když je pokrácený prales a vylezou tam struktury. Ale kromě toho jsou právě ještě i ty pradávní města těch dávných impérií. Jo? To znamená, to byla země jako světovýho významu. Jo? Kdo třeba se zabývá Atlantidou nebo Lemurií, tak mezi tím právě byla ta pradávná Amaruka, která byla na úplně stejné výši jako tyhle. Mm-hmm. Proto máme dneska neuvěřitelné štěstí tam ještě jako bejt a něco se tam dozvědět, nebo vůbec to tam nasát, jo? Protože ten kontinent díky Bohu drží. Jo? Takže i když je to jako rozbitý, je tam toho zkrátka hodně. A teď teda tady, jak jsem byl na té stavbě v tom Ekvádoru, to bylo úplně hluboko v pralese zarostlý. A to byly takovýhle obrovský kvádry, jo, kamenný, z kterých se to skládá. A je odhalená jenom jedna část a ostatní je porostlá pralesem. Mm-hmm. Takže to je zkrátka jeden z dalších vodítek a to je jenom špička ledovce. Jo. Tam je toho mnohem víc. Potom se tam našli velice důležitý artefakty, ještě taky v Ekvádoru, ze zlata udělaný. Pozůstatky obrů jsou tam, velkých bytostí, které tam kdysi žili. A dokonce záznamy jsou o tom ještě. Mm-hmm. Jo. Takže to je zase další z takových jako klíčových věcí, které nám může nějak přispít k rozvoji. Jo. Protože třeba některými lidi mi řekli taky, jako k čemu to je vlastně, jo, tyhle informace. Já bych rád, aby to nebylo jako zajímavost, jako je, tam byla Atlantida, nebo tam byla struktura, která měla levitovat 100 tunový kvádry. Mm-hmm. Já bych rád, aby to byl kód, aby to byl rozkódovač, aby ten člověk si uvědomil, že toto jsem byl já. Jo? To je to důležitý, vlastně, jak se aktivovat. Mm-hmm. Jo? My jsme nepřišli z jeskyně, my jsme byli toto. Jo? A tam jsme udělali nějaké klíčové chyby, které nás hodili sem a znova se to nějak čistí. Jo? Mm-hmm. Ale důležitý rozkodovač vlastně pro ty lidi je, nebo vůbec pro, řekněme, lidstvo, že my jsme byli ten národ, nebo jsme byli s nima zpřízněni, skřížený, ten národ, který kdysi dávno stavěl tyhle ty struktury. Jo? No jo, ale pak když stavěl takovýhle věci, tak je jasné, že měl úplně jiný vědomí. To znamená, měl mentální schopnosti, uměl přemysťovat na velké vzdálenosti, velké hmotnosti. Mm-hmm. To znamená, musel mít napojení na kosmos, musel mít údaje o astronomii, všechno tohleto, co na to navazuje. To znamená, má to být rozkodovač, že my jsme úplně něco jiného. Jo? Nemá to být zajímavost. Máme se tedy rozpomenout. Rozpomenout, jo. A rozpomenout se můžeme v nějakém rituálu, jo, ať už je to šamanským, že jo, s liánama, nebo horským, že jo, meditačním, nebo u těch megalitů, nebo tady u nás, jo. A časem se ukáže, že ta Evropa byla taky kolébkou tuhle těch prastarých, že jo. Už tady máme Bosnu, že jo, pyramidy. Teď se ukážou další nějaký zajímavý místa rozvalený. U nás jsou taky megality rozvalený. Pak mm-hmm. máme Sibiř, že jo, kde byla ta hyperboreánská nebo Thule civilizace. Do dneška na Sibiři jsou zdi, které mají 30 metrů, jsou vyšší než stromy. Jo? To znamená, my časem objevíme, že kultura, která byla tady, nebyla jenom ta velká Tartárie, mm-hmm. která byla před pár tisíci lety, ale ještě před ní něco mnohem významnějšího. Jo, a to je právě zase další spojení. Evropa, Jižní Amerika.
Jo, Evropa není bez megalitu. Evropa má hodně megalitu. A hlavně na Evropu je napojený teda už Egypt, jo, Řecko a tak dále. Takže my to tady máme taky. To znamená, opět jsme na globálním mřížce důležitých energetických bodů, důležitých civilizací. Máme to tady. Říká se, že vlastně i Praha je takový jedno velký energetický místo a naše památky, jako třeba Pražský hrad, má, je taky taková jako energetická síť. Doufám, že to nějak nezaměňuju úplně nesmyslně. Asi ne, já jsem se zase tak moc nevěnoval těmhle informacím, tady na to jsou jako jiní odborníci. Věřím, že jo, věřím, že ta Praha má nějaký... Takže energii tady máme. ...budoucnost. Tak jsme obklopeni horami, takže jsme v takovém jako údolí. Ale hlavně na našem území se nacházejí ty stavby. A na mnohých těchto prastarých stavbách nebo svatyních jsou naše hrady. Že jo? Jo, a teď, když ukážu paralelu Čechy a ta Jižní Amerika, tak co se používá v Jižní Americe? Máte energetický centrum, protože ty stavby se dělaly vždycky, nejenom aby tam byla voda a vzduch, aby tam vždycky byla zemská a kosmická energie, protože starý národy nutně potřebovali k životu. Nám už je to fuk, že jo? Skoro. Nám ne, ale lidem je to fuk, že jo? Ty potřebují, aby měli doma teplo. Jenže starý národy potřebovali napojení, aby vždycky měli ten telefon, dolů i nahoru. Jo? Takže to tam bylo. Pak tam měli vodu, další element, pak tam měli slunce, oheň. Jo? Když se podíváme na řekněme to slunce. Že jo? Pro kolik národů je slunce posvátný? Asi pro všechny. Pro všechny. Jo? Inkové neuctívali slunce. Inkové používali sluneční paprsky na nabíjení svých center. To samý Egypťani. To samý v Japonsku. Jo? Teď to máte ten vliv. Jo? Z toho Pacifiku to šlo stejně do Jižní Ameriky. Takže potřebovali element slunce nebo oheň, do toho vodu. Všechny ty důležitý chrámy za prvý mají kolem řeku a za druhý mají vždycky ještě přivedenou vodu, která nabíjí nebo distribuje tu energii z toho megalitu dál. A co zbývá potom? Kámen jako vibrační hmota a zvuk. A máme všechno, co potřebujeme. Jo? Není tam topení, není tam klimatizace. Ale, a obchod sídlem. Ale důležitý je ještě, že architektonicky tyhle ty staré kultury ty chrámy udělali nějak podle různých předloh. Jo? Je třeba takový fenomén, že ty chrámy mají poměr stran vždycky kolem hodnoty 0,8 jo? poměru. To znamená určitý poměr stran chrámu. Jo? Ta posvátná geometrie je všude. Na každém palci ji tam najdete. A máme teda elementy, které jsou potom stavby, které se stavili přirozeně tak, jak země poskytovala. Jo, naším problémem naší civilizace je, že jsme nalejnovali takhle rovně ulice, překřížili a tím se právě kazí ty přirozené dráhy energie. A tady, tam to prostě stavili tak, jak to vyšlo. Jenom ty důležitý centra měly svoje zákonitosti. No a teď, když se podíváte na naše, jak jsem zmínil, prastarý keltský svatyně, řekněme, posvátní místa, tak dneska jsou tam buď kostely na tom, protože někdo věděl a cítil, že tam je to místo. Tak se tam pořád něco stavilo. Nebo jsou tam hrady. Jo. Takže máme i tady nějaké pyramidální rozvaleniny, jo, nějaké takovéhle centra. A na tom jsou, že jo, taky hrady. A když se podíváte třeba na Krumlov, tak to je taky. Jo. To je poloostrov, kolem teče takhle voda. A je to naprosto stejný jak Machu Picchu, ten systém. Jo. Takže máme zase další takové indicie na tu původní civilizaci. Jo, to je právě ono. Takže tohle to obnovovat. Takže sázet stromy, no jasně. Naše plíce. To určitě. A ctít a respektovat tyhle energetické místa. A určitě, ale taky obrátit se do sebe a zkusit najít v sobě ten kód. My máme pomocné věci, že? Jak jsem říkal, pomocník může být nějaký rituál, cesta do Jižní Ameriky, chrám, já nevím, tady svatyně, všechno. Ale vlastně my musíme v sobě probudit to. To starý právě. To jde jenom tady, rovnou to přecvaknout. Jo? Důležitý je to, jako nečekat, že někdo se mnou něco udělá. Že? Musím to udělat já, musím prostě chtít a musím úplně přehodit tu klapku té nevědomosti. Pátrat v sobě. Určitě, no. Ono totiž dostaneme, nebo dospějeme k závěru, že u nás ty různé techniky a rituály na rozpomínání se a na jiný stavy vědomí stejně byly podobný, jo? Jako v té Jižní Americe. Takže je to spíš takový jako spojování. Jo? Já mám Jižní Ameriku, někdo jiný má Egypt, někdo, že mají tady ty pyramidy v Bosně.
keltské věci. A já si myslím, že je dobrý to spojit všechno. Každý dá něco. Jo. Poskládá se mozaika. Poskládá se to, no. A teď je super čas, já třeba vnímám poslední půl rok, rok, že je skvělý na tvorbu. Realizovat teď. Mm-hmm. Jo, vyloženě teď, protože může to být jinak. Jo, později. Teď je nějaký dobrý kosmický vliv, máme velkou podporu zhora na realizaci věcí. Teď je to. No a co teď realizuješ? No, realizuju to tolik, že mi to padá na hlavu. Ne, tak já se pořád věnuju těm cestám do Jižní Ameriky. Jo. Věnuju se do toho taky rostlinám, dělám různé takové esence z toho. Další věc je, potom mám tady takhle přednášky, že jo, výpravy, expedice, ale teď dávám jakoby dohromady ten klíčový materiál, co jsem nějak pozbíral a chtěl bych i vytvořit nebo začít tvořit nějaké základní věci jako fyzického rázu, třeba nějaký zářiče na posílení právě té energie zemské. Jo, takže to je právě potom už jakoby výzva i kdo by se do toho jako zapojil. Musíme to propojit s více lidma, protože každý ví něco. Jo. To znamená, bylo by fajn jako využít informace, které máme k dispozici. Takže milí diváci, pokud byste se chtěli připojit k Martinovi Pávkovi a tvořit s ním, určitě se na něj obraťte. Je něco na závěr, co bys si chtěl ještě zmínit? Já nevím, já jsem furt povídal celou dobu. Asi ne. Asi jako chtěl bych možná poděkovat lidem všem, kteří jako do tohohle přispívají. Chtěl bych jako všechny pozbudit. Pozbudit v té tvorbě. Jo? Mm-hmm. Protože teď opravdu je čas, kdy tvorba se daří. Takže byl bych rád, kdyby jednotlivé skupiny se nějak prolnuly. Aspoň prolnuly, jo, informačně. Začali jsme něco spolupracovat aktivně. Aktivně. Nebuďme oddělení, nebuďme zaneprázdnění. Jo, asi takhle. Tak jo, tak pojďme tvořit. Děkujeme a těšíme se zase příště. Děkuji za pozvání.